Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa a dneska si ukážeme intenzifikační šílenou techniku, která nám pomůže zvětšit a budovat naše svaly. Jmenuje se to slimáčí série. Intenzifikační techniky zařazujeme k základním klasickým sériím, který znáte, který používáte každý běžně, prostě 3 série, 10 opakování, na bench press jedeš, minuta a půl pauza a to je všechno. Intenzifikační technika je něco speciálního, jiný tempo, jiná rychlost, schozený váhy, vynucený opakování, něco, čím přidáme intenzitu k daný sérii a zvýšíme vlastně buď objem práce, anebo vyčerpání svalu, který potom podpoří budování svalové hmoty, zpříjemníme si trénink, změníme trénink a prostě oživíme to celkově na jinou úroveň. Dnešní technika, kterou vám představím, se jmenuje slimák. Není to nic oficiálního, každopádně poslední dobou mě to strašně moc baví, protože to má spoustu benefitů. Mezi hlavní benefit patří lepší muscle-mind connection, to znamená, že vlastně budeme mnohem lépe cítit danou partii a promítne se to potom do budoucna a zlepší to kvalitu našeho cvičení. Zároveň samozřejmě dokonale perfektně izolujeme a zapojíme daný sval, no a hlavně vyčerpáme ho jako svině, protože vyčerpání a kvalitní zapojení a kvalitní cvičení je to, co potřebujeme pro zlepšení a budování svalové hmoty, když jsme v objemové fázi a když jsme v dietě, jako jak například já teďka před závody, tak to dokáže udělat takovej lepší 3D vzhled, dokáže to vytvrdit sval, dokáže to malinko víc prořezat, dát mu takovou tvrdost a vyzrálost, protože ho prostě opticky zlepšíme. Neumím to vysvětlit nijak fyzikálně ani technicky, každopádně to tak funguje. A jdem se hnedka podívat na první pain cvik. Skočíme na nejhorší věc, kterou jsem mohl, na leg press. Slimáčí set po pár zahřívacích sérií. Jdem na to. Samozřejmě intenzifikační techniku vykonáváme až někde na konci, protože to dodělá náš sval. To znamená, dejte si 1-2 zahřívací série, potom nějaký počet předepsaných pracovních sérií a nakonec, ideálně až poslední pracovní série, tam odpálíte nějakou intenzifikační techniku a dneska to bude tedy náš slimáček. Jak jste teda poznali? Bolí! Je to pomalý! 3 až 4 sekundy dolů, 2 sekundy v protažení nebo v kontrakci. A pozor, 3 až 4 sekundy směrem nahoru. Takhle to má bolet. Sval, jakmile pustíte z ty kontrakce a napětí, začne hořet, začne vám pumpovat hlava. Nezapomínejte pořádně dechat, jinak vám bude špatně a nebude to dobrý. To jsme teda začali. Dva důležitý body. S klientama, když plánujeme tyhle z ty techniky, anebo plánuju si je sám pro sebe, přidávám postupně týden po týdnu, aby se tělo nepřetrénovalo, aby si postupně i centrální nervový systém zvykal společně s našimi svaly. To znamená, naplánujte si přidávání podobných intenzifikačních technik klidně. Týden 1, 1-2 do tréninku. Týden 2, 2-3, jakýkoliv postupný tempo, který potom bude zakončený například deloadem, restartem a znova. Tip číslo 2, nepřidáváme nikdy intenzifikační techniky k silovým cvikům s volnou váhou, jako je například bench press, dřep, mrtvý tah. Občas si to špatně s klientama vysvětlím.
vysvětlíme, občas to špatně pochopějí. A podobné série se nikdy k těmto cvikům nepřidávají, protože u těchto cviků, jako jsou tyhle intenzifikační techniky, ty jsou vždycky do selhání. A u základních cviků se samozřejmě nechceme zranit, proto tam nepřidáváme tyhle techniky, protože nesmíme cvičit do selhání, protože když se zraníme, tak je super, že jsme makali, ale vyřadí nás to na 2 týdny z tréninku, což dlouhodobě pro budování svalových hmoty úplně optimální není. Jdeme na ukázku číslo 2. Těším se. Další vzorová ukázka budou tlaky na prsa. Velmi dobrý a vhodný cvik, kde se tahle technika perfektně hodí, protože stretch u hrudníku je kriticky důležitý pro budování svalových hmoty, takže tady například to obzvlášť doporučuju vykonat. Tlaky jsou často zaměněný za takový nějaký silový cvik, kde jedeme bomby, soustředíme se na pořádný váhy, takže tady nezapomeňte snížit váhu, pěkně zpomalit a soustředit se na ty prsa. Let's go! Soustředit se, cítit každý vlákno, každou sekundu. Mohli jste si všimnout, a je to velmi důležitý, velmi logicky, že musíme snížit počet opakování. 4 až 6 opakování je objemový rozmezí pro tuhle tu techniku. Protože většinou bychom měli dávat důraz na čas pod napětím, což je takový ten optimální ukazatel a indikátor toho, jestli budujeme třeba nějakou sílu, to se většinou cítí třeba do 10 sekund, a potom optimální rozmezí doby pod napětím pro budování objemu svalů je řekněme 20 až 40 sekund. No a když my vlastně potom bychom jeli třeba 15 opakování, 4 sekundy dolů, podrželi 2 sekundy a potom jeli 4 sekundy nahoru, tak jsme asi na 150 až 175 sekundách pro jednu sérii a to už je kardio, že jo, takže je to blbost. Takže normální série, která bude ekvivalent v okolo 20 opakování rychlejším tempem, by měla mít přibližně 4 až 6 opakování. Nezapomínejte na to. Teda to bolelo, sakra ty kozy. Jsou narvaný krví a to máte cítit. Máte být unavený, vyčerpaný a cítit to. Cítit to tam, kde chcete. Jdeme na třetí, poslední ukázku. Budete chtít spěchat. Budete to chtít ukončit. Protože to bolí, pálí, hoří. Ale ještě to v sobě najděte. Ještě ty 2 opakování tam jsou. Dejchejte. Překonejte se. Brní mě hlava, brní mě nohy, je to jedno. Víc. Ještě jedno, pojďte. Nevzdáváme. Ani prd! Yes! Yes! Máme to za sebou, lidi. Absolutní bomba, absolutně napumpovaný pracky, absolutně napumpovaný nohy, absolutně napumpovaný prsa prostě. Vyzkoušejte rozhodně slimáčí techniku a hlavně, lidi, jakmile všechno tohle splníte, využijete maximální benefity tyhle techniky, což je hlavně zlepšení muscle-mind connection, zlepšení techniky cvičení, která se promítne na zlepšení kvality všech dalších tréninků, jak u začátečníků, tak i pokročilých lidí. Budete stimulovat svaly k růstu, protože svaly budou rozhodně mnohem lépe procvičenější, nežli u klasického třeba nějakého rychlého odfláknutého
úplně běžného tréninku, tak to nezapomeňte po tréninku pořádně najíst. Já teďka hnedka vlastně jsem si sednul ke své oblíbené kašičce plný proteinu, rýžový kaše, mám tady kafíčko, budu relaxovat. Ještě vám tady fofrem ukážu jídlo, který jsem měl hnedka potom a i to další. Jeste kvalitně, plánujte tréninky kvalitně, stejně jako já dělám tady sám pro sebe, protože chci mít maximální výsledky a dělám to i pro svoje klienty, protože chci, aby byli like a superhuman, byli zdraví, byli v pohodě, užívali si života a dělali, co je baví, v lepší a zdravější formě. Takže makejte, slimáčí techniku vyzkoušejte, dejte mě vědět, jestli se vám líbila dolů do komentářů, dejte mě vědět, jestli se vám video líbilo, díky za každý like, komentář a to by bylo všechno. Pokud byste chtěli aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady pro vás, spolupracuju s klientama, mladejma, staršíma, holky, kluci, je mi to jedno, doma, ve fitku, vlastní váha, cokoliv. Každý se může zlepšit, když bude dělat základy v rámci stravy a tréninku správně. Mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj.